Ahoj, jmenuji se Honza Strouhal a srdečně vás vítám na našem videokanále Bushcraft School. V dnešním díle bych se s vámi rád podíval na závěs na kotlík, který je vyřezávaný a pojme až 5 kotlíků na jednou. Než si o něm začneme povídat, jak je postavený a z čeho vychází, tak se přesuneme tamhle na menší závěsy na kotlík, protože tenhle už je veliký. A na něm si, nebo na nich si ukážeme ten princip, protože to vychází, tenhle ten velký vychází z těch malých a na těch malých si budeme prezentovat tipy a rady během výroby, když se vám tam něco stane u toho, třeba že vám něco praskne, když vyřezáváte a tak dále, jak se to dá zachránit a vůbec si popíšeme, jak se co vyřezává a pak se podíváme, jak funguje takhle velký závěs na kotlík. Takže já se přesunu. Mám tady dva připravené takhle závěsy na kotlík, respektive jejich základny, takže začnu tím nejmenším. Když se podíváte, tak je to závěs na kotlík, který vychází de facto jenom ze dvou dílů. To je kůl v zemi, který má na sobě vyřezávaný rybinový závěs, takže když se podíváme opravdu zblízka, tak je to zářez ve tvaru vlastně trojúhelníku. A do toho zářezu přijde takhle nasunout tento komponent vyřezávaný a ten má už na sobě nějaký typický výřezy, specifický na určitý věci, ale zase, když se podíváte, má to náznak tvaru trojúhelníku. Zkrátka, aby to prostě do toho takhle jednoduše zapadlo, zajelo a tady už můžu něco pověsit. Udělal jsem si tam výřezy a jsou tam z toho důvodu, abych právě na to mohl aplikovat buď háčky, nebo přímo ucho nějakého kotlíku a tady na konci dokonce aplikovat nějaký háček, třeba jako mám potom na tom velkým. To si ukážeme, protože tenhle ten princip zavěšování je úplně stejný, totožný jako na tom velikým. Chci říct, že to je úplně to samý, jenom v malém a není to rozepřený ničím nijak, žádným provázkem, žádnou sofistikovanou vlastně jakoby větví, která nějak roste typicky, aby se muselo jakoby dlouho hledat vhodný komponent, protože sice příroda je rozmanitá, má různý tvary a různý jako kroucení těch větví, ale když potřebujete najít, aby větev byla takhle a druhá takhle a ještě měla specificky jako dobře otočený ty vidličky, není to vždycky tak jednoduchý najít. Takže říkám, tohle je úplně jednoduchý, ale princip je stejný. Základem je prostě ten rybinový spoj tady, ten trojúhelníkový spoj, který se běžně používal na chalupách, jako při konstrukcích těch chalup naši předkové nebo srubů, nebo při různých pomůcek, jako je žebřík a tak dále. Prostě takovýhle spoje. Takže to je tenhle systém. Když tohle vyndám, aby se mi to tady teď nepletlo, tak se přesunu tady k tomu systému, který, jak říkám, funguje úplně stejně, jenom už je sofistikovaný tím, že jsem hledal nějaký takovýhle tvar vlastně té vidlice, nebo řekněme toho té větve, kdy potřebuju rovný takhle komponent a z toho vlastně do strany vyhnanou větev, ale pozor, tam musí mít ještě další vidličku takhle. Což není úplně jednoduchý jakoby najít v tom smyslu, aby to bylo úplně rovně. Tadle je docela ještě zakroucená. Ono to pak hraje docela roli, když to aplikujete. A vycházím z toho, že zase tady je, nebo byl, teď už tam není, rybinový spoj, to znamená úplně ten samej jako v tomhle případě, akorát tady to prasklo. Proč o tom chci mluvit? Abyste věděli, že i to se stává a ukážu vám, jak to zachránit, abyste nemuseli třeba tohleto celý vyřezávat znova a strávit s tím třeba další hodinu hledání a vyřezávání nebo řezání zbytečně novýho materiálu nebo stromečku nebo větve nebo cokoliv, prostě abyste nemuseli dělat znova. Protože původně, jak jsem říkal, tak původně to bylo o tom to tam takhle zasunout do toho rybinového spoje a tady to opřít v tomhle systému. Tady můžete vidět, že to je rozepřený takhle pěkně a fungovalo by to na stejném principu jako ten nejjednodušší, jenom zasunout do toho rybinového spoje. Když se podíváte na ten velký závěs na kotlík, tak tam je to správně, ale na to se ještě podíváme. Tam nic není prasklý, tam je prostě to, o čem mluvím tady v tomhle bodě. Zasunu to, opřeno a drží to. Tady mi to ale prasklo a z toho důvodu jsem se rozhodl improvizovat. A to je právě ta trošku rada nebo třeba tip pro někoho, komu se to stane, protože to k tomu samozřejmě všechno patří. Když se vám něco takového stane, můžete to vyřešit tím, že si uděláte otvor,
A tady si uděláte otvor a jednoduše si to vykolíčkujete kolíčkem. Já jsem si zase na kolíčku udělal značky, abych věděl, jak to je otočený, takže vidíte tam čudlík. Tady mám udělaný nožem čudlík, takže si pohlídám vlastně jakoby otvor, nebo respektive dírku v dírce. Takhle to opřu a nemusím ani kladívkem, nebo respektive kladívkem sekerou, ale stačí jenom rukou a takhle to tam mám a už to bude fungovat. Může to vypadat chatrně, můžete si říct, co když to praskne, ale mám zkušenost, že když to uděláte prostě z habrovýho dřeva, ten kolík, nebo z dubu, tak je to mnohem pevnější než buk. Buk by se mohl třeba uhejbat, až by mohl prasknout, protože buk má prostě měkčí vlákna než předchozí jmenovaný habr a dub. Takže když to uděláte prostě z těch tvrdých dřev, ten kolík, tak vám to podrží a bezpečně můžete na tomhle vařit dva až tři kotlíky najednou. Mám to vyzkoušený, vidíte, je to opálený, vařil jsem na tom normálně dva těžký kotlíky přes kolíček a neprasklo to, fungovalo to, nic se nestalo, nic nespadlo a nemusel jsem vyřezávat novej rybinový spoj. Proč to prasklo? Prasklo to z jednoho prostého důvodu, že jsem udělal to, že jak jsem měl zařízlej tenhle ten komponent tady, tak hned pod tím, já nevím, asi ty 3 cm jsem začal vyřezávat ten zářez a v momentě, kdy, i když jsem měl tenhle komponent zasunutý vlastně v tom výřezu, v momentě, kdy jsem bouchal do země, tak jak dáváte údery z vrchu, i když to bylo předkolíkovaný ta díra, tak to prostě odlítlo. Hold, je to chyba. Ale vidíte, že i chyby se jakoby nám pomůžou k tomu pochopit a naučit se, poučit se z toho a vymyslet si alternativu nebo nějakou improvizaci, aby to prostě fungovalo a nemuselo se to dělat znova. To prostě k tomu patří a pořád se všichni učíme. Jo? Tak to je jenom taková jako naděje pro někoho, komu něco takhle praskne, dá se to furt nějakým způsobem vyřešit. Jinak ten princip zase, jak jsem říkal, je to tam přes vidlici, takže se to rozepře, ale to už chci prezentovat na tom velkém závěsu, co mám na těch 5 kotlíků, protože to k tomu směřuju celou dobu to video a vlastně o tom to dneska bude, protože tohle je všechno, z čeho to vychází. Takže já si to tady jenom uhnu, tohle si vezmu jako stopáž a přesuneme se na tenhle ten kotlík. Kotlík závěs. Jak vidíte, je to velký závěs na kotlík, respektive na více kotlíků a využívám tam to, že už tam mám opravdu těch 5 kotlíků a klidně můžete se podívat, jsou všechny naplněný vodou, takže je to zatížený na maximum. Do tohohle velkého klidně bych ještě mohl přidat, není s tím žádný problém. Jinak tyhle cty jsou prostě všechny plný a můžu bez problémů s tím vařit. Zase, zvolil jsem de facto dva komponenty a to je tenhle ten díl a tenhle ten díl. Popíšeme si jednotlivý díly v tomhle případě, abyste třeba věděli, co je dobrý tam nechávat, když to řežete a tak dále. Takže když uhnu, osvobodím, to je trošku víc vidět. Takže tenhle ten hlavní nosný kůl zase má na sobě rybinový spoj, to znamená zase má na sobě tenhle ten trojúhelníkový zářez a do něj je stejným způsobem zase takhle vlastně jakoby nasunutej, takhle je nasunutej zase tenhle ten díl. A dále jsem tam nechal jsem tam takhle vyhnanou jednu větev, protože když vařím, tak chci mít všecko jako po ruce, třeba hrníček, takže si tady můžu zavěsit hrníček nebo utěrku nebo prostě třeba lžíce, vidličky, když mám použitý provázek na tom, třeba zlíka, co jsem si vyrobil, nebo z kořenů jehličnanů, jako poutko, takže prostě jenom šáhnu, zamíchám a zase odložím sem, nemusím to někde hledat, někde jakoby v dálce, nebo někde to mít na zemi, válet to po zemi, když to můžu mít hezky rozvěšený. A proto doporučuji určitě, když to máte, takovýhle sofistikovanější závěsy a ne obyčejný dvě vidličky a klacek přes, ale už používáte takovýhle systémy, tak určitě doporučuji u toho si nechávat takovýhle různý výčnělky, protože vám to právě pomůže potom při té manipulaci u toho vaření jako takovýho. Co ještě nezaznělo, ještě než budu mluvit vlastně jakoby dál k dalšímu komponentu, tak důležitý je to, že tohle tady, jak vidíte, je tady jenom připravený na ukázku,
jak to vypadá. Není to připravený na to, že tady budu rozdělávat oheň a vařit, protože jsem nesmyslně tady u schnivýho pařezu, který by mohl samozřejmě chytit. Jsem tady blízko stromů, kde jsou kořeny a není tohle bezpečné místo na to, abych si tady rozdělával oheň. Zvolil jsem tohle místo, protože vím, že tady ten oheň rozdělávat nebudu, tak chci, aby tohle zaznělo. Je to jenom čistě na ukázku, na postavení toho systému, ale to, kde ho postavit, kde ho aplikovat, to je vlastně jakoby zase předmětem jiného tématu. My se dneska bavíme jenom o tom, jak to vypadá a jak to vlastně vyřezávat a jak to funguje. Ne, jak rozdělávat oheň a jak vařit jakoby na tom. V rámci ohně, myslím teďkon. Jo, tak to je důležité, aby to zaznělo, protože tohle není vhodné místo na rozdělávání ohně teďkon, jak tady stojím. Jo, takže to je důležité ještě, abych to řekl. A teď se chci přesunout na druhý komponent, a to je tenhle ten díl, který v malém, jak jste viděli, vypadá takhle, a ve velkém vypadá de facto úplně stejně, jenom je dlouhý, tak aby vlastně dnes ten systém těch pěti kotlíků, a hlavně je tady tato část, a to je ta vidlice, kde to slouží jako spěra vlastně o ten hlavní kůl, a v tom momentě se to všechno rozepře tak, aby nic v tomhle bodě nebylo namáhané, aby to prasklo nebo cokoliv se mohlo stát. Takže to bez problémů vynese váhu všech pěti kotlíků plně naložených, plný masa, plný polívek, plný, na co si vzpomenete, co vaříte, plný čaje, kafe, cokoliv, prostě můžete tam jet opravdu na více frontách, takzvaně dělat hlavní jídlo, dělat u toho čaje, dělat u toho kafe pro někoho, dělat u toho prostě polívku a jedete na jeden dlouhý oheň. Jo? Tam se přemístíme za chvilku, jakoby v tom smyslu, abyste věděli, jaký třeba oheň aplikovat. Tenhle komponent má na sobě výřezy, takže když tohle posunu takhle sem, tak má na sobě takovýhle výřezy jednoduchý, do kterých prostě pasujou takhle ty různý háčky. Tady výřez ani není, nemusí být, není to podmínka všude. A tady je specifický výřez, nebo spíš takový jako důlek, právě zase dělaný jenom čistě na tenhle systém zavěšování tohohle háčku. Kde si to můžu takhle hezky posouvat. Tímhle způsobem. Dále, co můžete na tom vidět, tak je to, že jsem nechal ve spodu kůru. Je to kvůli tomu, že když pak je to vystavený tomu žáru nebo tomu ohni jakoby takovýmu, tak ta kůra přece jenom trošku chrání ten komponent. A jinak jediný, co chci říct, tak když to člověk staví, hledá ty materiály, tak opravdu najít si v tomhle bodě, nebo teda v tomhle smyslu větev nebo stromek, který je prostě rovnej takhle a má stranou vyhnanou větev, která má ještě takhle dvě vidlice, aby se to tam dalo opřít. Chtěl bych vám určitě poděkovat za diskuze, protože velmi rád se s každým pobavím o tématech, nebo i mimo třeba téma toho videa konkrétního, ale obecně. A musím říct, že právě se mi líbila diskuze s jedním člověkem ze Slovenska, který má přezdívku zavináč peterp.r.4543, který právě upozorňoval na to, že když tady dáte takhle tu spěru, tak je to jakoby lepší, než když to uděláte jenom v tom systému, v tom jednoduchém systému, jenom vlastně jakoby takhle. Jo? Což je logický, protože jakmile tady máte ještě takhle spěru, tak tady to můžete víc zatížit. Takže já určitě děkuju za takovýhle přínosy. Je to obrovsky důležitý si o tom takhle povídat, protože díky tomu ty znalosti držíme naživu a ta diskuze vlastně jakoby přispívá k té záchraně těchto dovedností. Samozřejmě jsou jedinci, kteří řeknou, proč se s tím budu vyřezávat. To je zbytečný, stačí, když dám vidlici klacek a dám tam třeba 10 kotlíků, když udělám prostě pořádný bydlo. Jo? Je to pravda. Já s tím souhlasím, je to pravda, je to jednodušší, ale Proč to vyřezávat? No, protože když bychom si tohle řekli všichni, tak ty dovednosti zaniknou. A to je právě obrovská škoda a musím říct, že to nelze připustit. To prostě nelze. Musíme, já cítím povinnost se vlastně starat o ten odkaz předků a
musíme se snažit držet to pořád naživu, protože to má obrovský, obrovský smysl a je to nesmírně důležitý, tyhle ty dovednosti a znalosti před bushcraft jako takovej. Takže z toho důvodu říkám, že klidně to budu takhle vyrábět, učit se to sám, učit to druhý, když se to naučím ty věci a budu se snažit vší silou prostě držet to naživu, ty znalosti a dovednosti. Takže to chci, aby to zaznělo ještě. A co k tomu ještě dodat, tak určitě k tomu budu dodávat ještě ten špagát, proč tady mám, a budu k tomu dodávat ještě, proč jsem zvolil takhle ten, takhle vlastně ten dlouhý oheň, ještě, o kterém chci mluvit. Samozřejmě jsou to pro někoho banality, jednoduché věci, jasné věci, ale pamatujte, bushcraft je pro všechny. I pro mladí lidi, kteří se to snaží učit a neznají tyhle ty věci. Neznají uzle, neznají prostě princip, že když to rozepřete, tak jim to nespadne. Jo, to zná starý Trump, který prostě táboří celý život a používá nějaký takovýhle věci, zná to někdo, kdo je zkušený, ale tyhle ty mladí jedinci nebo začátečníci, ty třeba do toho ještě nepronikli, takže já rád to řeknu znova klidně, jakoby tyhle ty věci, i když to je třeba všem jasný. Takže když jsem dal kůl, tak jsem pro jistotu dal ještě takhle ten špagát. Je to z toho důvodu, že mi to pomáhá rozepřít celou tu konstrukci, kterou když tady zatížím, tak mi to, jednak mi to vynese tahle vidlice a jednak nemá tendenci se to kácet, protože mi to drží ten strom vyloženě. Místo stromu pak v terénu na místě, kde skutečně chci rozdávat oheň, můžu použít kolík. Třeba takovejhle ve tvaru jedničky, klidně. Tak to tam prostě dám pod úhlem a vynese se to úplně stejným principem, úplně stejným způsobem. Takže to jsem chtěl říct, to tam, aby to zaznělo. Zároveň ten špagát vám slouží jako odkládání. Můžete si tam navěsit třeba náhradní háčky, nebo když nejedete na všechny kotlíky a jedete prostě, řekněme třeba, jedete jenom tak, třeba takhle, tak nemusím ten háček házet někde sem pod to na zem, ale prostě dám si ho sem. A zase, když budu chtít si třeba ten čaj nebo kafe přihřát, protože jsem všechno nevypil, tak si to tam vezmu a takhle si to tam vrátím. Takže z tohohle důvodu určitě další věc, kdy to tam můžu nechávat. Jinak principy ještě háčků nebo uchycení, můžete to tam dávat samozřejmě napřímo, to znamená, že vlastně vemu napřímo a napřímo to tam takhle navlíknu, anebo už můžu používat právě série různých háčků, takže jak můžete vidět v tomhle případě, tak na tom těžkým mám kolík. To je taky, právě to vemte si, jak je ten kotlík těžký. Ten kotlík je plný vody, je těžký. A stejně to udrží takovýhle kolíček. Jo? To je jenom kdyby právě někdo se bál do toho vykolíkování, jak jsem se bavil v předchozím případě, že vám to praskne. Ty kolíčky to udržej to. Když jsou zvolený správný materiál, když jsou udělaný z pevného materiálu. A ne třeba z lísky nebo z vrby, která je křehká, nebo to bývá křehký, ale prostě když je to z habru, dubu, tak to vydrží ty kolíčky bez problému. Tohle je taky habrovej kolíček a je starý, jo? Už je vyschlejší, protože vidíte, je to ohořelý používaný, nebo ohořelý opálený tím dýmem, protože to používám pravidelně a často na táboření, tak i přesto, že je starý, furt to funguje. Udrží to takovýhle těžký kotlík plný vody, ten kolíček, jo? Vynese se to hezky. Takže můžete používat takovýhle háčky, které jsou i skládaný vyloženě, jakoby, že můžete pak mít z jednoho klidně jakoby dva, jo, když pak do toho naaplikujete klidně jakýsi provázek třeba. To všecko jde. Pak můžete použít přes provázek, to znamená přes normální třeba kožený špagát, nebo třeba přes kaničku od bod, nebo přes nějaký provázek, protože tady je ten provázek bezpečí a udrží vám to, ten žár v ohně je někde tady v těchto místech, jo, a není jakoby problém, nebo není důvod se bát, že by to prohořelo. Pak můžete používat háčky tímhle způsobem, kdy máte takovýhle výřezy a drží to vlastně za tu větev, jako v tomhle bodě, přičemž je to na malý, drobný kotlíky, jako mám třeba takhle Eshus, vlastně uspořádaný a vyrobený tak, aby se tam dal provlíct drát jako ucho. Ve větším měřítku pak můžete používat takovýhle zářezy, respektive takovýhle háčky, kdy to máte vyloženě posuvný. Tady už mi to nevíde, když půjdu níž ještě, jo. Tady už mi to nevíde, ale vyjde mi to třeba na tenhle ten.
Jo, takže klidně tímhle způsobem. A pak klasik, kdy používáte tenhle ten háčkovitej vyřezávaný systém, kdy si to posouváte podle potřeby, podle velikosti ohně. Ideální, jaký oheň zvolit, tak to je náznak tady z těch bydel, použít prostě dlouhý ohniště, přičemž když vaříte třeba hlavní jídlo, tak pořádně zatopit tady, to znamená fakt tam dát třeba větší polena. Naopak, když třeba chcete to držet, a to třeba z měkkýho dřeva, klidně ze smrku, protože ten vám udělá rychlej oheň, a když chcete rychle něco uvařit, naopak, když chcete vařit pomalu, nebo něco prostě ohřívat, nebo jenom to držet jakoby teplý, tak třeba v tomhle bodě zazdáte na žhavý uhlíky jedno třeba dubový poleno a jedete tam na delší vaření úplně na klid a nelítají vám tam velký plameny, jako třeba v tomhle bodě. To je kouzlo toho dlouhého ohniště, kdy si můžete uspořádávat ten oheň opravdu tak, jak potřebujete, jak se vám hodí a jak se vám líbí. Takže to je takhle ještě tenhle ten systém, a jinak všechno to nádobí a další ty pomůcky, jak už jsem říkal, tak rozvěsit si třeba na ten provaz, a nebo si to dát tady kolem tohohle kůlu, po případě jakoby pod tenhle ten systém jakoby toho rozvěšení, protože v tomhle bodě, já jsem to teda předtím podles, ale jinak se to obchází běžně a nikdo vám jakoby sem nebude líst, nikdo vám tady potom nebude šlapat a všichni budou jakoby chodit okolo v kruhu, takhle jakoby okolo tohohle systému. Proto je dobrý třeba, když něco uvařím, třeba uvařil jsem tohle, je to teplý, tak si to dám třeba sem, takhle vystydnout, jo. A důvod toho, nemusím se bát, že bych si to rozkop, nebo někdo jiný by do toho kopnul. Protože je to v tomhle jako schovaný, když to tak řeknu. Jo. To samé můžu udělat to, že když třeba uvařím tyhle dvě jídla, no tak je nechám tady. Když teda tam není oheň. Jo. Oheň třeba, řekněme, bude končit někde tady, jak mám nohu, tak v tomhle bodě tady může být ohraničený prostor právě na hrnce, nebo na něco takového. Takže to je ještě jenom tohle, aby zaznělo. A já to teď sundám. A poslední věc, co ještě bych chtěl říct, je k těm uzlům, protože, jak jsem říkal, ne všichni znají uzle, tak já vám tady ukážu, jaký uzle jsem tady aplikoval. Takže já to teď sundám. Protože když to začnu rozvažovat, tak by to samozřejmě mohlo spadnout. Takže já to takhle sundám. A podíváme se tady na ty uzle. Tak, tady to vypadá různě všelijak, ale je to kravský uzel. To znamená, když bych zatáhl jenom za tenhle konec, tak to povolím. A já vám ukážu, jak se ještě váže. A tady naopak je posuvný uzel. To znamená, že když se mi to začne povolovat, tak furt můžu ještě jakoby dotáhnout. A nebo naopak povolit. Vidíte, jak to celý teďkon, jak to zvolnilo, jo? Je to posuvný, jeden z posuvných uzlů. Často se využívá třeba na táboření, jakoby na stavbu plachet nebo přístřešku dotahování, jo? Teď sledujte tu konstrukci, když to povolím, tak to klesne, takhle trošku zvolní. Teď kdybych na to dal třeba všechny ty kotlíky, mohlo by to mít tendenci tenhle kůl vyvrátit, protože je vlhká půda a je měkká. Když to ale rozepřu pěkně přes provaz a dotáhnu, tak to celý pojistím, celý se mi to zvedlo, je to přidržený a nic nehrozí, co by mohlo upadnout nebo spadnout. Takže já to povolím a ukážeme si, jak se ty uzle vážou. Nejdříve si tenhle úplně povolím pryč. A začneme tím, co mám za zády. Tak. Jak jsem předeslal, to je ten kravský uzel, to znamená, když zatáhnu a jdu od toho. Jo. Takže udělám to, že si dám takhle ty konce na dlaň, obtočím takhle kolem prstů a takhle, vlastně jo, vidíte, takhle obtočím, takhle položím a tady si proto pod těma dvouma šáhnu a udělám si jenom takhle a udělám si to poutko. Tohleto.
Jo, když to takhle dotáhnu, tak to drží. Jo, klidně bych se na to mohl celý pověsit, protože mě to drží. A zase, když budu odcházet, dotáhnu a celý se to povolí. A to je tenhle ten uzel. Ještě pro jistotu ještě jednou ho ukážeme. Kdo by se právě to chtěl naučit, tak ať to vidí. Já vím, že dneska se to dá samozřejmě přetočit všecko nebo zastavit ty videa, ale pro jistotu. Tady nechávám si další konec. Otočím kolem prstů, hodím si to jako takhle přes vrch a pod těma dvouma si takhle pod to šáhnu a jenom za to takhle vytáhnu. Jo, to je kravský uzel, kravský, protože se tím přivazovaly krávy. A tady ten posuvnej, existuje nespočet posuvných uzlů, to je jeden z mnoha, takže já ho nahazuju vždycky kolem kůlu nebo kolem toho, za co to vážu, tak to hážu zprava, jako když nahazuju lodní uzel. A nechám si to volný, vidíte, že to neutahuju, nechávám si to volný. Jde do spodu, takže jak jsem nahodil zprava, tak jde vlastně takhle do spodu. Tady si ten kříž chytnu, tam, kde se křížej, tam si ho chytnu a jednoduše to takhle dám dovnitř. Jo, a udělá mi to takovýhle uzlík. Furt to držím tím palcem a třeba dvakrát, třikrát to jakoby dávám kolem tohohle tomu motám. Takže zase dovnitř takhle. Jo, a dělá mi to takový omotávky. Takže po druhý. Jo, vidíte, jak to dělá takovýhle omotávky. Po třetí. A když vím, že tam chci, aby to fakt jako se nehlo, protože čím víc omotávek, tím horší bude tření, to je logický. Takže klidně ještě můžu přidat. Takhle, abych tím měl omotávku. No a pak už to jednoduše tady přes tenhle, co vede tam za mě, tak to jenom tady takhle provlíknutím takhle jako zatáhnu k tomu. Tím to zajistím. A už to odlezu. Tak už jenom tímhle klouzáním, jo, tady můžete vidět, jak to klouže. A podívejte, jak to krásně rozepřu. Jo. A když to vlastně jakoby tady za to, tak tady se to ani nehne, protože to je omotaný. Tak to jsem chtěl ještě ukázat, protože, jak říkám, spoustě lidí to je jasný, to je prostě jakoby daný, ale spoustě lidem to jasný není a ne všichni ty uzle znají. Takže já to tam takhle utáhnu, tady to mám kontrolovaný a v tomhle bodě zase můžu klidně všecko naházet zpátky, protože i když jsem to měl rozdělaný, povolený, tak se na konstrukci vůbec nic nezměnilo. Všechno to tady je takhle pevnostně daný. Stejně jako předtím. Dáme to tenhle třeba. Takže 1, 2, 3, 4, 5 kotlíků na vyřezávaném rybinovém spoji bez problému, jenom rozepřený takhle provázkem. Takže to je ode mě všechno v dnešním díle. Vím, že tam zazněly věci, které jsou hodně lidem jasné, ale myslím si, že pro někoho, kdo třeba tohle ještě nikdy nevyráběl, tak to bylo srozumitelně vysvětlené, aby se do toho pustil. Určitě vám všem fandím, zkuste to, kdo to třeba chce vyzkoušet. Nebojte se těchto výřezů, tak vám to praskne, tak to uděláte znova. Jo? Prostě všichni se učíme, včetně mě, všichni. A díky nám tyhle ty dovednosti zůstávají naživu. A já jsem za to nesmírně rád. Mějte se krásně a těším se brzo. Naschledanou.